Ahoj děti, podíváme se na stranu 49, cvičení 1, přečteme si zadání. Do prázdných rámečků postupně doplňujte čísla z červených rámečků a příklady vypočítejte. K obrázku vytvořte vlastní příklady a vypočítejte je. Tak, tady jsou nějaké ty červené rámečky. Aha, a teď se mají doplnit sem, tak já to vemu takhle od nejmenšího po největší. No a co mám počítat u Ačka? Kolik zaplatíme za 2 litry jablečného džusu? Aha, takže já se musím tady podívat, kolik stojí 1 litr. A to je tady a já si udělám takový mini zápis. Čili 1 litr stojí 20 korun. No a já mám počítat 2 litry. Čili to je dvakrát více. 2 krát 20 korun. 1 litr 20 korun, druhý litr 20 korun. Tak to vypočítáme. 2 x 20, 2 x 2 11, 4 a je to násobení s 0. 40, 2 krát 2 desítky. 40 korun. Takže za 2 litry jablečného džusu zaplatíme 40 korun, pokud stojí 1 litr 20 korun. Tak, tady máme výsledek, ano. A pokud bychom počítali 4 litry, tak by to bylo 80 korun a tak dále. Výborně. Takže teď se podíváme na B. Kolik zaplatíme za 4 litry pomerančového džusu? Takže ještě takový ten mini zápis. Tak, abych mohl vypočítat 4 litry, musím znát 1 litr. 1 litr, 1 litr, zde stojí 30 korun. Tak. A já mám počítat 4 litry, takže to je 4 krát více, 4 stejné krabice, 4 krát 30 korun. A už počítejte. Jasný, takže 4 x 3, 12, 4 x 30, to je 10 navíc, 0 navíc, 120 korun. My se rychle podíváme, jestli to tak je, 4 litry tady. Výborně, takže za 4 litry pomerančového džusu jsme zaplatili 120 korun. Tak tohle byly takové minizápisy zápisy u Cčka už napíši příklad zrovna sem. Kolik zaplatíme za 6 litrů banánového džusu? Takže budeme chtět 6 krát 1 litr a 1 litr stojí 40 Korun, takže 6x4, 24, 0. Připíšeme 240 korun. Takže tady jsem je, měl jednotky, musím je mít i ve výsledku. Tak rychlá kontrola, výborně, tady 240. 8 litrů, ne už litrů, 8 kilogramů hroznů, čili 8 x 1 kilogram, 1 kilogram stojí 60 korun a já můžu příklad napsat úplně bez jednotek, když to počítám. Ani potom ve výsledku jednotky nebudou 8x6, 48, 8x60, 480, ale když napíšu odpověď, tak tam jednotky musí být. Čili za 8 kg hroznů zaplatím 480 korun. Kontrola tabulkou, výborně. No a poslední. 9 kg čerstvých třešní, 9 x 1 kg, ten stojí 80 korun, 9 x 8, 70, 9 x 8, Tak, výborně, kontrola, v odpovědi nezapomeneme na jednotky. K obrázku vytvořte vlastní příklady a vypočítejte. No už když pomícháte tohleto, tak dostáváte nekonečné skno, skoro nekonečné množství dalších slovních úloh. Tak se do nich puste.